Dobrý den, dámy a pánové, přináším vám další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnešní diktát bude na téma Seznamujeme se. Vy, kteří moje diktáty už znáte, tak víte, že postup je následující. Nejprve posloucháte a píšete, potom kontrolujete a také čtete nahlas. Jestli potřebujete, můžete si video zastavit, zpomalit nebo zrychlit. Najdete to v YouTube nastavení rychlost přehrávání. Jestli se vám moje práce líbí, tak prosím neváhejte a staňte se mými patrony na www.patreon.com/iLearnCzech. Budu vám moc vděčná. A nebo můžete svou finanční podporu poslat také přes PayPal, odkaz najdete pod tímto videem. Kromě toho se můžete stát členy mého kanálu na YouTube a také tam pravidelně přispívat malou finanční částkou na podporu mých videí. A neváhejte, určitě se přidejte do skupiny iLearnCzech.com na Facebooku, kde si o mých materiálech a videích můžeme promluvit. Ale teď už jdeme na diktát. Nejprve vám každou větu přečtu po částech a potom už uvidíte, jak se to správně píše. 1. Skoro 2 roky jsem bydlel v bytě, ale teď bydlím v domě. Skoro 2 roky jsem bydlel v bytě, ale teď bydlím v domě. Skoro 2 roky jsem bydlel v bytě, ale teď bydlím v domě. 2. Přestěhoval jsem se, protože jsem už nechtěl žít na sídlišti. Přestěhoval jsem se, protože jsem už nechtěl žít na sídlišti. Přestěhoval jsem se, protože jsem už nechtěl žít na sídlišti. Mám blízko park, což je fajn, protože rád běhám. Mám blízko park, což je fajn, protože rád běhám. Mám blízko park, což je fajn, protože rád běhám. Také jsem změnil zaměstnání a nová práce mě moc baví. Také jsem změnil zaměstnání a nová práce mě moc baví. Také jsem změnil zaměstnání a nová práce mě moc baví. 5. Budu dělat zkoušku z češtiny, tak ji snad udělám. Budu dělat zkoušku z češtiny, tak ji snad udělám. Budu dělat zkoušku z češtiny, tak ji snad udělám. 6.
Přestal jsem kouřit a začal jsem se o sebe víc starat. Přestal jsem kouřit a začal jsem se o sebe víc starat. Přestal jsem kouřit a začal jsem se o sebe víc starat. 7. Od nového roku pravidelně cvičím, protože jsem se zamiloval. Od nového roku pravidelně cvičím, protože jsem se zamiloval. Od nového roku pravidelně cvičím, protože jsem se zamiloval. 8. Moje nová přítelkyně pracuje v jedné charitativní organizaci. Moje nová přítelkyně pracuje v jedné charitativní organizaci. Moje nová přítelkyně pracuje v jedné charitativní organizaci. 9. V létě bychom chtěli cestovat a navštívit příbuzné. V létě bychom chtěli cestovat a navštívit příbuzné. V létě bychom chtěli cestovat a navštívit příbuzné. 10. Těším se na odpověď a doufám, že mi brzy napíšeš. Těším se na odpověď a doufám, že mi brzy napíšeš. Tak to je všechno. Teď spolu se řešením. Takže prosím, kontrolujte si, jestli jste správně napsali háčky a čárky a všechna písmenka a také po mně nahlas čtěte. 1. Skoro 2 roky jsem bydlel v bytě, ale teď bydlím v domě. Přestěhoval jsem se, protože jsem už nechtěl žít na sídlišti. Mám blízko park, což je fajn, protože rád běhám. Také jsem změnil zaměstnání a nová práce mě moc baví. Budu dělat zkoušku z češtiny, tak ji snad udělám. Přestal jsem kouřit a začal jsem se o sebe víc starat. Od nového roku pravidelně cvičím, protože jsem se zamiloval. Moje nová přítelkyně pracuje v jedné charitativní organizaci. V létě bychom chtěli cestovat a navštívit příbuzné.
Těším se na odpověď a doufám, že mi brzy napíšeš. Tak to bylo všechno. A kde bydlíte vy? Jak vypadá okolí vašeho domu? Líbí se vám? Neváhejte a napište mi do komentářů a nashledanou příště. Hezký den!